Takže teď už jsem tady u kaple a tady tu stojíme asi 4 lidi, plus tam paní učitelka a čekáme, až nás tam někdo pustí a tady jsem s panem učitelem. Oh, happy day. Oh, happy day when Jesus was, when Jesus was, when Jesus was. Ve škole, už jsme dospívali, to jste viděli a teď tam paní úžasná seď za mnou, ale prostě už pospícháme na oběd a ještě večer zpíváme a za chvíli půjdeme do kina, to vám taky, já si dělám nějaký záběry a jenom takhle jsem vám to chtěla říct, tady to natáčí Gabča a to je všechno. Tak jdem na oběd a tady to jsou moji spolužáci úžasný. Takže jsme v kině a všichni tady se střihnou a sedějí. Všichni kameru. Jo, a jsme na filmu 3 bratři a hrozně se na to těšíme. Do zadku! Teď si budeme stejně povídat, super dále, jak to jde. Ty velká píš! Počkej, ona už nás kameruje. Ona to na YouTube, bude to vidět tvoje máma, tak tady neříká píše. Ona to, no máma to vidět nebude, ona nemá YouTube kanál. Může vidět i bez YouTube kanálu, jako. Mamika nechodí na YouTube. No tak jdem na to. Moje mamika, když uvidí odkaz na tom, tak si to pustí. Ježišmarja. Mě pak zprostý slova, jo? Jo. Takže, kurda jsem. Holky, píp se. Píp už, drž se píp. Ten vážný pohled, takže počkej, ale fakt klid. Klid ne. Takže dneska je velký den, který je celkem malý. Takový little day. Takový little day. No, little big day. No, tak povídej. No, dneska jsme měli besídku ve škole, jakože rozdávání dárků, blablabla, ale ne, my dvě musíme být prostě pryč. Dneska jsme měli besídku, ale ne my dvě. My dvě jsme byli. V kapli jsme zpívali, to tam budete mít závěry. No, mají dostala dárky. No a teď si můžeme říct, co jsme dostali vlastně. Až teď fire. Boyfriend, never let go. I got behind the time. A teď si ukážeme obraz. Dej mi tu kartu a já ji koukám. Teď si ukážeme dárky, co jsme dostali. Jako na mě nemáte. Kam jsem dal? No. To vole. Samara vyleza. To je můj plíšák. To je můj plíšák. On mý BFF. To je plíšák. Co jsi to řekla? BFF. A jmenuje se Marshmallow. No já mám tady takovýho, to je taky nějaký jílem. Já mám tady chlebí. Velká. Čo? Dobrý. Ale Ježiš, já umírám. Přestává mi to u srdce. teď mě pojď sem. Mája, ty máš nejhezčí pozadí, ty tam máš prdícího toho. Jo, sracího. Jednorožce. Dostali jsme, první začne ona. Co jsi dostala? Dostala sádro? Tak, že. Dobře. Víte, bylo to dobrý. Áňa, ticho, ale Marke. Tady já začínám. Tak dělej, ale já už jsem začala, ty tak... Od mojí BFF. Od mojí BFF. Polštáře.
Takový ňuňatej. Ano, prdel, má hvězdičku. Jak se jmenuje? A jmenuje se Marshmallow. No takže, Aňa mi zabalila dárek v krabice Sex ve městě. A takže tady mi Aňa zabalila dárek a na to vydala takový dopis, který jsem postupně četla. Mám ho přečíst? Ne, jenom kousky. Co tě zajímá? Miláčku, hrozně moc tě mám ráda 100%. Kam ne? Jsi moje ticho. Jsi moje a nikdy jsem nevěděla, že jsi tak dokonalá. Ne, dobrý. Hrozně se k sobě hodíme a přijdu se úplně jiný trala. Hodná, jsem tam úžasná, to jedno jsem vynechala. Jsem tam hodná. Tohle fire! Já tam mám ty Ticho. dárky. Tohle ticho. Ale ty vole. Promiňte, asi se nám vypla kamera, takže... No. Já si projít, my to video projíme a pak prej. No, to je Ono to je rychlý. Ne, takže to prostě nebude dávat vůbec smysl, takže Můžete, udělej to. čínská hůlka. Again vyplá kamera a chtěli jsme se jenom takhle rozloučit, je to fakt hodně dlouhý video, což se vám omlouvám. Viděli jste moje video z dneška a tak si to užijte a čau! Teď si takový čau a já čau a ona čau.